klube. Poďme se znovu pokusit o Cutie Mark. Nějaké návrhy? Ne, zkusili jsme všechno. Došly nám nápady. To si ze mě děláte legraci. My přece máme navíc. Chceme najít své Cutie Mark, čas chvátá, kde každá z nás místo má. Všechno už jsme vyzkoušeli, se štěstím se míjeli. Proto náš klub dál znamenko své hledá. My se najdem, ten den, kdy se objeví, se najdem. Jak zatím nevíme jenom, pak odměnou pro nás budou Cutie Mark. No vidíte, to je jiná. Klube Cutie Mark, pomoc! Co je, Pipsqueaku? Víte, kandiduji na předsedu studentské rady. Nechtěli byste mi vy tři náhodou vést kampaň? Vedením kampaně jsme se ještě o Cutie Mark nepokusili. Co vy na to, kolegyně? Jo! My little pony, my little pony. Normální srdce, jak je věrné, k sobě být milý. Jak snadné je a zkouzli nám to zvláště. Kde to jsou my little pony? Vaše přátelství moc magickou. My little pony, klub věrných Cutie Marks. Pipe, a teď nám pověs, jak bys pomohl škole, kdyby tě zvolili předsedou studentské rady. Tak třeba, když Twilight zápasila s Pirekem, dostalo naše hřiště pěkně zabrat. Kdybych byl zvolen předsedou všech studentů, šel bych za školní radou a snažil se to napravit. No, to je podle mě směšné plýtvání penězi. Jako když Twist navrhla, aby bylo opraveno okno, co rozbil Discord. Chtěla z něj mít totiž jen celkem obyčejné staré školní okno. Ale jak sami dobře víte, to já jsem byla nejlepší volba, protože já přesvědčila školní radu, aby dali oknu v tuhle podobu. Je třeba říct, že její máma Spoiled Rich je předsedkyní školní rady. Přesně tak. No a právě proto, když zvolíte předsedou studentské rady Diamond Tiaru, nechá škola vztyčit její sochu přímo uprostřed školního dvora. Ale Silver Spoon, co to děláš? To jsem chtěla oznámit po zvolení. Jenom jsem ti chtěla pomoct. Já takovou pomoc nepotřebuji. Nemáme už všichni Diamond Tiary dost? Potřebujeme tu opravdu její velkou sochu? A zvlášť tam, kde by mělo být hřiště? Ten, kdo volí Pipa, ten volí i hřiště. Ten, kdo volí Diamond Tiaru, ten volí i víc Diamond Tiary. Na změnu čas teď je, na tahu jsme. Dobrou věc pojďme udělat. Každý, to je Pip. Máme příležitost to roztočit. Zvolit Pipa do boje se dát. Po staru dá hrát, nechcem nutná je výměna. A za svou vírou budem si stát. Pip je ty. Porazit Tiaru je náš cíl, to dokážem. Pipovi svůj hlas dáme, tuhle bitvu musíme vyhrát. Já nevěřím snad vlastním uším, protože mě se fandit sluší. Pipsqueak ani nepíp, ten srabík. Však diamant to je jiná přírody vrchol díla, takže mě zvolit je lepší než chudáka mít. O tom ať rozhodnou volby. Každý pony tajemství si střeží. Vím, že i ty. A hlas pro mě je v tichu udrží. Že jsi silná jako Herkules. Prodloužená hříva, o tom nepadne zmínka, nebo velbloudí zuby, že máš. No tak, panstvo, neposlouchejte ji. Takhle to nejde dál, ke změně musí dojít. Při sobě budem stát, musíme zlo porazit. Pravda se projeví, nový den právě začal. A náš typ, to je Pip, okamžik náš nastal. Dost, vy co jste nevolili, špicujte uši.
to jsou sliby, jen nevěřte mu, já můžu víc. Hodila by se ti nová taška, protože já můžu to, na co nikdo nemá a mít nebude. Něco na zouby pro tebe mám, proti sluníčku ti paraplíčko dám, vidíte, jak jsem hodná. Komu tak hlas dát, jestli se někdo bude ptát, mě volit je volba dobrá. Malý návrh bych měla, tak v úvahu ho vem. Ve volbě dnešní vyhrát bys mohla, slíbit nápravu musíš všem. Nevím, že bych se tě prosila o názor. Takhle se chováš k nejlepší kamarádce. Já volím Pipsqueaka. Pip, zůstat pevně, jej strach nemít. Tak jo, Pip. Minulosti vale dát. A Pip, je náš Pip. Pip, čest zvítězí. Pip. A zlo vždy porazí. Pip. Ať je to tak na pořád. Je náš Pip. Postaro dál hrát, nechcem nutná je výměna. A za svou vírou budem si stát. Pip je ty. Porazit já. Všechny hlasy byly sečteny. Předsedou studentské rady je Pipsqueak. Já slyšíte to, klube? Pip vyhrál. Ale bez tvrdé práce vedoucích kampaně klubu Cutie Mark bych ty volby nevyhrál nikdy. Cutie Mark vedoucích kampaně. Asi nejste tak dobré, jak si myslíte, Blank Flanks. A tímto žádám o přepočítání. Věř mi, Diamond Tiaro, vyhrál Pip. Tak to posoudím já, promiň, Miss Cherilly. Co? O jeden hlas? Silverspoon! Tak ty jsi mě nevolila? Ne, nevolila. Ale vždyť jsme nejlepší kamarádky. Vážně? Když jsem tě chtěla trochu poradit ohledně té tvé sochy, tak jsi mě zarazila, vůbec jsi mě nenechala domluvit. Ale kdybys mě trošičku poslouchala, mohla jsi ty volby vyhrát. Chceš vědět jak? Můj názor tě nezajímá, že? Co? Nemusím hrát podle jejich pravidel. Vím, že Diamond Tiara bývá příšerná, ale radši se ujistíme, že je v pořádku. To, že se nikdy nestarala o ostatní, neznamená, že se my nebudeme starat o ni. Diamond Tiaro, proč pak se tak tváříš? Tohle přece není vítězný výraz. Protože jsem taky nevyhrála. Cože? Chceš tím tedy říct, že jsem nahrabala ty zásoby na oslavu ničeho? Promiň, mami. Už dost na tom, že jsi prohrála s tím přesídlencem z Trottinghamu. Co kdybys ještě k tomu prohrála s některou z Blank Flanks? Jsi bohatá, drahoušku, vždy musíš myslet na své společenské postavení. Začíná to tady, v Ponyvillu a rozmůže se to v celé Equestrii. Nezapomeň na diamantovou tiáru. Nikdy! Jsem diamant, ale já se necítím tak. Měla bych tvrdá být, je to spíš naopak. A chyby se hromadí, rozhodnout neumím. Už hrozí mi zhroucení, jsem slabá, to já vím. Kdo uvěří, že toužila mít jsem jiný život už dřív. Všechno udělat líp, že se dá, to už vím. Už mi nikdo neříká, kde mám stát a kam jít. Nekonečně ztracená, z toho cítím se být. Nohy se podlamují, odejít měla bych. Kdo uvěří, že toužila mít jsem jiný život už dřív. Někým jiným, jak mám. Co dělat mám?
taky je divné, že mi jí je líto? Jestli jo, tak jsem divná taky. Tak by se chtěla změnit, ale neví jak na to. Docela by se jí hodilo pár kamarádů, co myslíte? Halo, Diamond Tiaro, počkej! Co mi vy tři chcete? Chvástat se? Dát mi to sežrat? Vlastně jsme tě jenom chtěli pozvat do naší klubovny. Vážně? Jo, vážně. No, díky vám nemám vůbec žádnou důležitou schůzku na předsednictvu, abyste věděli. Takže proč bych nešla? To zní jako souhlas. Tak, vy tu posedáváte a vymýšlíte, jak konečně přijít ke Cutie Mark? No, vlastně jo. Vy tedy máte... opravdu štěstí. Vážně? Jo, můžete přece zkoušet různé možnosti. Zjišťovat, kým fakt jste, než skončíte s něčím, čemu vůbec nerozumíte. Ale to sdělala taky, ne? Jo, protože já Cutie Mark už mám. A takže se ani nemusím snažit zjistit, kým mám v životě být a co si s tím znamením mám vlastně počít. Já už ho mám dávno na boku. A to víš jistě? No, to je dost divná otázka. No, ani ne, my jsme tě totiž včera slyšeli. Vy jste chtěli získat Cutie Mark. Za špehování, to máte na nástěnce taky? Ne, měli jsme o tebe starost, když jsi prohrála, přišla o kamarádku a máma na tebe křičela. Víme, že se chceš změnit, tak nás napadlo... Pomoc! Klube Cutie Mark! Byl jsem na poradě školní rady a oni mi neschválili žádost na nové vybavení hřiště. Proč ne? Protože prý nejsou peníze, tak jsem nahlídnul do Peggy banky, jestli tam nemám dost. Ale bohužel Peggy nebyla ani trochu plná. Žádný strach, Pipe. Sejdeme se ve škole. Pomůžeme ti najít řešení. Děkuju moc, klube Cutie Mark. Oh, já už jedno řešení mám, holky. Našeho nového předsedu studentské rady už brzy vyrazí a mě znovu dosadí místo něj. Kam utíká? No, kam asi? Pojďme rychle za ní. Počkat, já jdu taky. Pravdu má ten první, kdo ví, jak má hrát. Koukejte mi z cesty chýt, stranou budete stát. Stop! Diamond Tiaro, to se nedělá. My víme, že jsi lepší, nejsi tak zlá. Vy neznáte mé poslání, nic neomluví moje selhání. Dělat chyby nesmím, potom vůli pevnou zvítězím. Zlomit se nenechám, silná jsem dost. Pro výhru vše udělám, ta mi dává moc. Jedno je, co za to dám, vyhrát však musím. Stop! To odpověď není. Stoj! To nemůže být. Poslyš! Vykoupit můžeš se, ale nepřátelství nesmíš použít. Víme, že toužíš jenom slavná být, stát se hvězdou a silou všechny potrápit. Je to ale i líp, přece to je líp. Stále nemálo zbývá, co naučit se máš. Tobě zář velká dříva, vždyť někým jiným se můžeš stát. Proto na nás dej a hrát znovu zkoušej. Na světlo víc ze tmy se dá a vidět zář, a vidět zářit svou Cutie Mark. Tak přátelé, prosím o pozornost. Diamond Tiaro, dobře si promysli to, co chceš teď udělat. Můžeš být daleko lepší, než jsi. Diamond Tiaro! Zcela náhodou jsem byla na schůzi školní rady a co nevidím po jejím odročení. Má dcera se spolčuje se zmatenými nevýznamnými chudáky. Moje milá Styx jejich druhem není cestou ke vzestupu v Equestrii. Pojď, Diamond Tiaro! Ne, mami! Co prosím? Celý svůj život si žiješ na vysokém kopitu a chceš, abych pokračovala ve tvých stopách. Zpočátku mi to přišlo dobré, ale pak mi najednou došlo, že já chci něco víc, co ty nemáš. Přátelé,
To by stačilo, Diamond Tiaro. A ustup od těch Blank Flanks. Tohle je přece klub Cutie Mark. A jsou to mé kamarádky. A ty je už konečně musíš přestat tak ohavně urážet. Víš, mami, ještě jsem nezažila, aby někdo tolik dřel kvůli Cutie Mark. A jednou je taky získají, hned jak najdou své pravé nadání. A to si piš, že bude úžasné. Tak, předala bys tohle otci, prosím? Jistě, ano, drahá. Musím vám, holky, velice poděkovat. Víte, zjevně jsem od Cutie Mark čekala, že mým nadáním je dostat vše, co se mi zamane. Ale teď jsem požádala otce, jestli by mohl darovat peníze na vybavení hřiště. Pipe, já vím, že ses na chvíli bál, že jo? Ha, ale myslím, že všechno dobře dopadne. Pane předsedo. Když společně se do práce dáme hřiště, postavme, ať kde si máme hrát a ještě, abyste věděli, ráda vám pomůžu. Se změnami počítám, tohle vám slibuju. Tak jsem s tím. Ano, dobře, vozte to sem. Jo, a ty s tou ohromnou sílou, pomůžeš jim přenést přes trávu ten kolotoč? Moc krát děkuju. A ty máš velké zuby. Potřebujeme pomoci s tou houpačkou. Přesně tak. Tak se mi líbíš. Budu pomáhat ráda všem, nechci dál se přijít. Už v sobě cítím velkou zář a taky lepší, že můžu být. Dost už trápení, začíná nové přátelství. Nikdo z nás víru nestrácí, abych byla tím, kým přeju si, co dělat už vím. Konečně, co dělat už teď vím. Tak jsem si říkala, holky, že už jsme vyplýtvali tolik času vyšilováním nad tím, jaké je naše pravé nadání. No jo, ale když na to nemyslíme, tak vlastně pomáháme ostatním najít jejich pravý talent. Ano, a to je mnohem důležitější, než se trápit nad nějakým Cutie Mark. Nemyslíte? No to se ví. Je mi jedno, jestli to Cutie Mark dostanu, dokud tady můžu být s nejlepšími kamarádkami. Tak co vy na to, děvčata? Že bychom se starali, aby své Cutie Mark našli ostatní? Jo! Co to bylo? Co se děje? Přece vaše Cutie Marks jsou překrásná. My máme stejná Cutie Marks! Klub Cutie Mark navždycky! Hledali jsme své Cutie Mark, čas chvátal, kde každá z nás místo má. My všechno jsme vyzkoušeli, se štěstím se míjeli, ale máme své znamenko Cutie Mark. Co se stalo, se mělo stát. Teď už víme, že se nemusíme bát. Vždyť je to víc než Cutie Mark. Nikdo z nás nesmí to vzdát. Společnou cestou se teď musíme dát. My se najdem, všem ukážem, co je v nás. My se najdem, společně jde všechno z nás a pak odměnou pro vás budou Cutie Marks. O, tak jo, vážení, můžete se připravit na největší veleoslavu všech dob! Oh, co krátko, kdyby tu byli máma s tátou, dmuli by se píchou. O, oh, děkuju, Applejack. A teď dějuchat s kamarádkami. Jsi tak báječná, moje malá, radost mi jen děláš. Takový by rád byl nejeden pony, každý to štěstí nemá. Teď každá z vás svoje znamení už má, ekvestrická země je na vás pyšná a pak odměnou pro vás budou Cutie Marks. Co by na to, holky z klubu? Stála nám tak Cutie Marks za to čekání, nebo ne? Jo, těším se, komu budem pomáhat příště.
Jenže jsme začali, něco jsme vytušili, co najdem v srdcích řích, co osud nám připraví. Přišli jsme mezi vás, společně začneme zas, zabaví se každý, protože my se najdem. Nikdo tu nesmí strach mít, my se najdem. Bude vše, jak má to být, a pak odměnou je nám naše Beauty Marks. V českém znění Michála Šrumová, Roberta Bartuňková, Blanka Šrumová, Radka Stupková, Zuzana Hikišová, Irina Hrubá-Hanáková, Šárka Vondrová, Helena Brabcová, Jana Mařasová. Překlad Jana Děžínská, dialogy Radka Přibyslavská, zvuk Dušan Matuška, produkce Jana Trefná, režie Vladimír Žďánský. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2015.